Ahoj děti, podíváme se na stranu 15, opakování geometrická tělesa. V úvodním rámečku nám geometrická tělesa tady Tereska ukazuje, ale všude je nějaké video a já jsem zvědav, jú, co tam je, no už to vidím. Geometrické těleso a to se krásně otáčí, takže si ho mohu perfektně prohlédnout. Takže tohle je krychlé a od ní předpokládám, že všechny její stěny jsou čtverce. Tak teď jsem si to prohlédnu tímto směrem a teď to roztočím takhle. Čtverec, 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 bezvadný. Takže teď jsem si prohlédl krychli a zjistil jsem, že opravdu všechny její stěny tvoří čtverce. Jdeme dál. Kvádr. Krásně se točí, ale tady nevidím čtverce, ale jsou tady obdélníky. Tak ještě povotočím obdélník. Obdélník a co takhle? Juj, tady čtverec je ale pozor, kvádr může se skládat jenom ze stěn, které tvoří obdélníky. Nemusí tam být ty čtverce. Bezva. Jdeme dál. Tohle to je válec, když se takhle krásně točí, tak se vlastně nemění jeho tvar. Je to pořád stejné. Čím to bude? Já to zastavím a roztočím to takhle. Jo, aha, to asi bude tím kruhem, který je na jedné i na druhé straně, dole i nahoře. Takže proto se to tak krásně válí, a můžeme s tím něco válet, třeba nudle. No a proto tomu také říkáme válec. Kužel. No, vlastně se točí v hálí jako ten válec, ale je to do špičata. Čili očekávám, že ze spoda bude také kruh. Už z vrchu to vypadá dobře. Jo, je tam krásný kruh, proto se to točí. Výborně, tak to je kužel. Ještě ho trošku protočíme a tohle takhle ho můžu třeba ještě otočit. Výborně. Tak to byl kužel a teďka koule. Točím na tuto stranu, točím na tuto stranu, točím na tuto stranu. Její tvar z tohoto pohledu se vlastně nemění. Je to koule, je to kulička. Krásně se to kutálí od toho slova koule. No, a máme zde poslední jehlan. No, vypadá podobně jako kužel. Je taky do špičata, ale co ty stěny? Tady hm? trojuhelník, zase trojuhelník, zase trojuhelník, zase trojuhelník. Co pak je ze spoda? To vypadá na čtverec. Tak to. Takže tento jehlan má. Ve spodu čtverec, ale může tam mít i obdelník nebo jiný mnohoúhelník. O tom si někdy ještě řekneme. Takže ano, je to taková pyramida, je to došpičata a její stěny, ty boční, tvoří trojuhelníky. Tak tohle bylo úplně perfektní. Děkujeme, Teresko, že s nám ukázala podrobně, jak vypadají základní geometrická tělesa.